Jako omlať o stůl nebo něco ne? Takové do ruky je omlať o stůl. Nejde. Ty vole. On mlátí klackem o stůl, ty vole. On mlátí klackem o stůl, ty vole. Hej, vole. Ty vole, on takovou kláp. On mlátí klackem. Zastav ten větrák. To nejde, ne? Ty vole. Hej, dobrý den. Dobrý den. To nejde. Že stojí, vole. Jo, trošku. Ale nestojí. Ty vole, odmlátí klackem o stůl, ty vole. Obuškem. Nestojí mi. A vy, víte to. Dělej. Ale to nejde, že